se o ně postarám. Tak to by bylo nejlepší. Já říkám, budeme nosit chyli a do ruku na tři den, co? A budete spokojeni obě dvě. No, žijem si, budeme na zahradě. Já jsem celkem obrněná, mě leda se to nevadí, jo, takže... A tak Lido nebude jak mamka. Pane Bože, ona... Tebe zbázní. To si mě, zdi to nic nejí. Já doma jídlo mám, nemyslíš? Já vím. Ale to my to víme, že máš. Já jsem, to vypadá jak když na obě. Ale víš co, vypadáš z nás takový jako nejhubenější teďka. Tak jo, se my všichni jsme, jak tohle, jedli jsme, že jo. Já už to nekomentuju radši, já už to radši nekomentuju. Mě fotí, jak se tam čtu. Ale žádný nejste taky. Máš dobrý bramburky. Ale ne, no tak to máš krásnou anturi, kamarád.